Paní magistro, opět po roce pořádá Příbramský kivany sklub Společenský charitativní večer. Letos už po deváté. Ano, letos už to bude devátý Společenský charitativní večer a bude to letos 17. března v sobotu od 20 hodin opět v estrádním sále divadla Antonína Dvořáka v Příbrami. Této společenské akci vždy patří dražení nějakých uměleckých děl ve prospěch handicapovaných dětí. Bude tomu tak i letos? Ano, máme tam letos dva obrazy, jeden od příbramské výtvarnice paní Lenky Pálkové. Obraz se jmenuje Vzdušné kořeny a potom od autora, který se narodil v Bulharsku, ale už od roku 89 žije a tvoří v Praze a obraz se jmenuje Tváře. A už po několikáté pro zájem návštěvníků večera tam máme grafiky od pana Ivana Svatoše, a letos nově jsme dostali také grafiku od herečky a výtvarnice paní Ivy Hitnerové. Vy jste se ale rozhodli, že pro všechny zájemce nebo všechny, kdo společenský večer navštíví, bude i kolo štěstí. Opět bude kolo štěstí. Vstupenky jsou také slosovatelné, takže někdo může získat jako hlavní cenu zájezd do maďarských lázní. A hlavně, paní magistro, musíme říct, že všichni účinkující budou tento večer účinkovat zadarmo, protože všechny peníze jdou na dobrou akci. Ano, jako každý rok, všichni účinkující, stejně jako skupina hračky, i dražitel, pan Aloj Zvořáček, nikdo si žádné finanční nároky ne. Nárokuje, ale ještě bych ráda řekla, že letos tam bude zajímavé zahájení večera, protože vystoupí soubor historických tanců z Českého Krumlova. Ještě jednou zopakujeme, kdy se společenský charitativní večer, který pořádá příbramský Kevanis klub, bude v našem městě konat. Takže upřímně zveme všechny, kteří chtějí přispět nemocným a postiženým dětem na společenský charitativní večer na 17. března v sobotu do estrádního sálu divadla Antonína Dvořáka v příbrami.